Ahoj, já jsem Steak a vítám vás u nového videa. Před týdnem do hudebního nebe odešla jedna z nejznámějších českých zpěvaček Hana Zagorová. A já jsem se rozhodl, že tímhle s tím videem přiblížím i mladší generaci. Jdeme na to. Hana Zagorová se narodila 6. září 1946 v Petřkovicích v Ostravě. Její táta Josef byl stavební inženýr a matka Edeltruda byla učitelka. Hanu Zagorovou to k hudbě táhlo už od mládí. V 6 letech se začala učit na klavír, v 9 letech potom obdržela diplom za sbírku veršů a v 11 letech napsala svoji první divadelní hru. Hanka od mládí trpěla poruchou krvetvorby. Měla velmi vzácnou nemoc, paroxysmální noční hemoglobinurii. Ta nemoc se projeví každý rok zhruba u jednoho jediného člověka z milionu. Kvůli tomu tak Hana Zagorová musela celý život chodit na transfuze, kde jí měnili krev. Kvůli jejímu zdravotnímu stavu taky doktoři doporučili, aby neměla děti, což je jedna z věcí, kterou velmi chtěla. Později se dokonce snažila i o adopci. Jednou dostala do péče holčičku, kterou její rodina nechtěla, jenže se o této situaci dozvěděla její babička a adopci zatrhla. Po tomhle tom všem Hana Zagorová tuhle tu kapitolu definitivně uzavřela. I kvůli adopci si Hana Zagorová vzala svého prvního manžela Vlastimila Harapese. Říkala, že kdyby nebylo tohodle z toho důvodu, tak by se ho nejspíš nikdy nevzala. Když se vrátím k té jejich svatbě, tak je tady taková jedna vtipná věc. Vlastimil Harapes ani Hana Zagorová neřekli, že se jedná o svatbu. Když své kamarády a příbuzní zvali na tuhle tu událost, tak jim sdělili, že to je oslava narozenin. To, že to je svatba, se hosti dozvěděli až přímo na té události. Manželství jim každopádně moc dlouho nevydrželo, pouhých 6 let, a v roce 1992 se rozvedli. Když bylo Haně Zagorový 24, tak i velmi slavná česká herečka Helena Růžičková předpověděla a vyvěštila, že pozná svoji pravou lásku až ve 46 letech. Hana se jí smála, co bude takhle stará dělat s nějakou láskou. Zároveň ale Helena Růžičková taky řekla, že to nebude Čech a bude to hudebník. No a tahle věštba se vyplnila, protože když Haně Zagorový bylo 46, tak si vzala svého životního partnera Štefana Margitu, který není Čech, je to Slovák, a je to operní pěvec. Ohledně svojí kariéry, tak se Hana Zagorová poprvé prosadila v roce 1963. To se účastnila pěvecký soutěže Hledáme nové talenty, něco jako dnešní obdoba Superstar. Tam sice nepostoupila do finále, ale všiml si jí dirigent a hudební skladatel František Trnka. Ten jí zařídil její první hudební nahrávku Písnička v bílém. Hana Zagorová v roce 64 až 68 vystudovala herectví na brněnském JAMU. V roce 68 navíc nahrála i svůj první single Svatý kluk, který naspívala se skupinou Flamengo. Vymyslela k téhleté písničce i text. V 80. a 9. letech Hana Zagorová dokonce naspívala písničky k některým pohádkám. A to například ke Šmoulům nebo k Tomovi a Jerrymu. Během své kariéry tak se stala druhou nejúspěšnější držitelkou Zlatého slavíka. V kategorii zpěvaček vyhrála Zlatého slavíka dokonce 9 let po sobě, a to v roce 77 až 85. Úspěšnější zpěvačkou ve Zlatém slavíkovi byla už jenom jedna, a to Lucie Bílá. Ohledně Lucky Bílý a Hanky Zagorový tak je tady taky jedna zajímavost. Lucie Bílá se právě kvůli Haně Zagorový musela přejmenovat, protože její oficiální jméno je Hana Zaňáková. Jenže český showbiznis je malej, takže Hanku Z tady můžeme mít jenom jednu. Hana Zagorová naspívala přes 900 písniček a má spoustu ocenění zlatých a platinových alb. V roce 1989 podepsala Hana Zagorová petici Několik vět, kde Charta 77 žádala propuštění vězňů a svobodu slova. Režim ji za to zakázal veřejně vystupovat, Hana Zagorová ale i přes tenhle ten nátlak podpis neodvolala. V roce 2000 až 2004 Hana Zagorová se Štefanem Margitou moderovali pořad Hogo Fogo na televizi Nova. Tenhle ten pořad byl ve své době hodně úspěšný, měli tam dokonce i zahraniční celebrity, jako v té době velmi populární Natálii Oreiro. Hana Zagorová se dokonce podílela i na psaní scénáře k tomuhle tomu pořadu. V roce 2014 obdržela diamantovou desku Suprafonu za prodej více k 10 milionů alb. Zároveň v témže roku ceny Anděl uvedly do síně slávy. Hanka ráda spolupracovala i s mladýma umělcema. A to jak například s Ondřejem Brzobohatým, Xindlem X, nebo v poslední době hodně s Markem Ztraceným. Svoje ale největší pracovní spojení měla s Karlem Wagnerem. Ten jí dělal kapelníka, manažera i skladatele. Společně tak vytvořili spoustu Hanky hitů, jako například Je naprosto nezbytné, Duhová víla, Já se vznáším, Hej mistře basu, a koncertovali spolu po Evropě, Asii i Americe. Její současnou velkou popularitu ukazuje i Zlatý slavík. V roce 2021, i když je tady spoustu mladých aktivních zpěvaček, se umístila na 7. místě. A co mě bylo řečený a potvrdí mi to asi všichni,
všichni třeba fotbalisti a hokejisti, tak písničky Hanky Zagrový se hrajou téměř v každý sportovní kabině. Hlavně písnička Proč nejsi větší aspoň o pár centiáků. V roce 2020 nahrála své poslední studiový album se Štefanem Margitou. To se jmenovalo Konečně společně. Zároveň v témže roce prodělala Hana Zagorová těžký průběh nemoci COVID-19. Ten jí velmi oslabil její zdraví. Hana Zagorová zemřela 26. srpna 2022 ve svých 75 letech. Já doufám, že jste se o této velké osobnosti české hudby dozvěděli z toho videa třeba něco víc. Tady se můžete podívat na další videa a uvidíme se u něčeho dalšího. Ahoj.